Hezký den, vážení přátelé. Vítáme vás na webu www.životbezhranic.cz. Položme si jednu otázku. Rádi byste si pro sebe vytvořili další příjem z internetu? Získejte podíl z prodeje jako affiliate partner webu životabezhranic.cz a začněte vydělávat ještě dnes. Rozpoutejte svého finančního génia a začněte tvořit nekonečný proud příjmu z internetu. Sedí vám na vás některý z těchto popisů? Máte své vlastní webové stránky či blog zabývající se osobním rozvojem, nebo jste ochotní si takový blog či stránky založit a začít pravidelně publikovat? Nebo jste ochotní publikovat pro www.životbezhranic.cz s komunitou více než 8,5 tisíce uživatelů potenciálních zákazníků? Máte svůj profil na sociálních sítích, kde máte značný počet následovníků? Podnikáte na internetu a chcete rozšířit své stávající portfolio produktů o nové? Jste coach a mentor nebo konzultant a chcete mít své zákazníky pro své zákazníky zajímavý produkt, který se hodí a vhodně doplňuje vaši vlastní nabídku? Chtěli byste získat příjem navíc, který by vám pomohl rozšířit váš život bez hranic? Chtěli byste ve svém životě získat více svobody, klidu, peněz či více bezpečí? Chtěli byste se stát naším partnerem? Pokud některý z výše uvedených popisů sedí na vaší situaci, pak vězte, že máme affiliate program. Najdete jej kliknutím na odkaz níže pod tímto videem nebo také na affiliate.životbezhranic.cz. Sejdeme se tedy na této stránce. Přejeme vám hezký den a mnoho úspěchů.